Ahoj lidi, jmenuji se Jarda, je mi 48 a jsem youtuber. V loňském roce jsem zaběhl 4 půlmaratony a jeden maraton. Letos mě čeká několik dalších půlmaratonů a v průběhu tohoto videa se dozvíte, kdy bude Jarda Gump. Pokud mě sledujete například na Instagramu youtuber Jarda, tak máte možnost mimo jiné vidět to, jak běhám a trénuji. Přiznám se, že každý můj trénink a každý můj závod směřuje k jedinému cíli. Abych zvládnul přejít pěšky republiku na akci, které jsem dal název Jarda Gump. Ale vezmu to od začátku. Tento pochod dlouhý 680 km jsem chtěl uskutečnit už v říjnu v roce 2016. To, proč akce neproběhla, jsem několikrát vysvětloval. A pokud vás to zajímá, podívejte se na moje starší videa. Hlavní zlom pro mě nastal v roce 2019, kdy jsem začal výrazněji trénovat běh a zaběhl jsem půlmaraton v čase 3 hodiny 7 minut. Přitom mezičas na 15. kilometru jsem měl 2 hodiny a 14 minut, ale dostal jsem strašnou křeč a posledních 6 kilometrů jsem dopajdal za hodinu. Ale nevzdal jsem to. V roce 2020 bylo vše kvůli covidu zrušeno, nicméně jsem na sobě hodně zamakal. Sundal jsem 16 kilo a připravil se na sezónu 2021. V tomto roce jsem zaběhl 4 půlmaratony a každý z nich v novém osobním rekordu. 26. června v Karlových Varech v čase 2 hodiny a 41 minut. 14. srpna v Olomouci za 2 hodiny 40 minut. Tam mimochodem bylo obrovské vedro a padaly teplotní rekordy. 18. září jsem poprvé dostal půlmaraton po 2,5 hodiny. Přesněji za 2 hodiny a 28 minut jsem ho doběhl v Ústí nad Labem. No a zakončil jsem rok v během v Českých Budějovicích v čase 2 hodiny a 26 minut. Nejvíc jsem ale hrdý na to, že jsem rok 2021 nastartoval prvním maratonem, tedy během na 42 km v čase 5 hodin a 59 minut. Letos mě čeká několik dalších půlmaratonů a tím prvním je půlmaraton v Praze, který poběžím 2.4. Mírnou komplikací je to, že jsem 21. února prodělal covid a samozřejmě musel jsem trošičku přestat trénovat. Nicméně, když jsem chtěl minulý týden zase začít, tak jsem zjistil, že jsem takový hodně zatažený. Ale i tak se 2.4. postavím na start a samozřejmě původně jsem chtěl atakovat čas 2 hodiny 10 minut. Nicméně raději jsem si dal dva reálné cíle. Za prvé, vůbec půlmaraton doběhnu. A za druhé, budu rád, když se dostanu v čase pod 2 hodiny a 30 minut. A jak to bude s Jarda Gumpem? Původně jsem ho chtěl udělat letos v říjnu, ale těsně předtím, než jsem stihnul tento termín oficiálně vyhlásit, dostal jsem jednu velmi zajímavou nabídku, která je pro mě důležitá a o týden se kryje s termínem 22. října, kdy mám narozeniny a kdy jsem chtěl dojít do cíle. A nakonec tedy padlo rozhodnutí, že Jarda Gump nastartuji 3.10.2023 v Aši a do cíle na slovenské hranice dojdu 22. října 2023 v den svých 50. narozenin. A přiznám se, že se na to opravdu moc těším. Těším se na to, že sám sobě dokážu, že na to mám a že každý z cílů, který jsem si splnil a překonal jsem svá běžecká maxima, mě vždycky nakonec dovedl k tomu, že ujdu v kuse pěšky 680 km během 20 dnů. Že hodně z vás mě na této akci doprovodí a ujde se mnou byť jen jeden jediný kilometr. A že tím započne moje další etapa života. Zatím se mějte krásně a nazdar.